Dobrý večer. Dobrý večer, Pavlíno. Dobrý večer, já vás tu vítám. Přijměte čestné místo ve středu naší poroty. Čtvrtý díl unikátní reality show Dream Team Mistři dílny nabídne zbývajícím 10 soutěžícím zatím největší výzvu, která bude vyžadovat i nejvíc zodpovědnosti. Úkol tentokrát zadá Pavlína Danková, mluvčí Fakultní nemocnice Motol. Dnešní úkol pro soutěžící je vlastně vybavit dětský koutek pro Stomatologickou kliniku Fakultní nemocnice v Motole, takže já vlastně budu vybírat, který z těch projektů nakonec skončí u nás v nemocnici. Jakožto zadavatelka, tak jaký jste měla na ně požadavky a přání? Do té kreativity jsem nezasahovala, tam si myslím, že by se mělo nechat fantazii, úplně volný průběh. Jediné moje požadavky bylo, aby pokud možno to byly otíratelné, omyvatelné materiály kvůli hygieně, samozřejmě taky na to ty děti pořád šahají a v nemocnici se musí udržovat čistota. No a aby to nebylo prostě nebezpečné pro ty děti, aby se nám tam jako na tom nezranili. Je to pro děti, to musí to být bezpečný. Týmy musí přijít s návrhem koutku, ve kterém si čekání zkrátí a zabaví se děti ve věku zhruba od 2 do 6 let. Jak moc je to důležité, aby ty děti, ale i ty rodiče se tam vlastně cítili dobře na tom oddělení nemocničním? Je to strašně důležité, protože celkově víme, že děti prostě se bojí bílých plášťů. Samozřejmě už tam už ten blok většinou nastává, už když přijdou do té nemocnice. Teď si vemte, ještě budou vám něco teda dělat v té puse, že jo, budou prostě vám třeba trhat zoubek, tak jako prostě ty děti samozřejmě jsou vystresovaný. Někdy jsou vystresovanější ještě víc ty rodiče, tak pro ty asi koutek dělat nebudeme teda, ale to zabavení těch dětí je důležité, protože samozřejmě se vyklidní se tím pádem všichni. Vy osobně jste kutilka? Spoustu věcí umím a spoustu věcí jako s tím akušroubovákem taky pracuju a s pilou a se vším, ale neumím třeba dělat jako s elektrikou nebo tak, to se bojím. Jsou ovšem dílenské činnosti, u kterých kutilská duše Pavlíny Dankové skutečně zaplesá. Když se má něco natřít, hrozně ráda netírám, uřezat, přivrtat, tak s tím nemám problém. Jak si soutěžící povedou při realizaci nemocničního dětského koutku? Kreativní nápady i jejich provedení si nenechte ujít v pořadu Dream Team Mistři dílny. Dnešním vítězem je tým